Vážení diváci, dneska je 3. července 2022 a přijeli jsme se podívat na hrad Okoř. Za náma vidíte hradby, tak se tam půjdeme podívat, jdeme na to. Tak vážení diváci, teď jsme přijeli tady na parkoviště, je to vlastně obec Okoř. Tady samozřejmě naše legendární fobie. Zapneme auto. Legendární fobie. Včera jsme měli takové malé výročí tady s fobí. Můžu to teda prozradit, už jí mám 2 roky a 10 měsíců. Bylo to včera. Vážení diváci, jdeme dál. Ten to máte napsaný, že 1 hodina 50, 2 hodiny 80, 3 hodiny 100. Jsme říkali, nevíme, jak to budeme dlouho, ale do 3 hodin to zvládneme určitě. A to je také brána. A právě jsme se vydali na dlouhou cestu. Ten hrad je asi tak ve výšce něco přes 200 metrů nad mořem. Tak... No, a chcete to vidět? Ale je to strašně daleko teda, jo? Je to strašně daleko? Ano. Zde vidíte chloubu Okoře. Zřícenina hradu Okoř. Už tady jdeme po takové cestičce. Hned samozřejmě vidíme tam nějaký zábavný park, nebo co to je. Tak už jsme se vydali na cestu. Jako, no tak odhaduju to, je to takových možná kolik. 100 metrů od parkoviště, to parkoviště je někde za náma. Ale tady máte pěkný spát. To jsou atrakce pro děti, tady to. To je klasika. Lidičky a dnes máte nějaký kolotoč, ale na to bych si nesedl, no, to by mě neuvezlo. A tady mají obydlí. No a jsme tady už. Opravdu to není daleko. Když se tak nějak podíváte, tak tamhle se parkoviště, tamhle se zatím trošku. Takže to odhaduju možná takový 100 metrů od auta, no. Ale teda musím uznat, že se mi to strašně líbí, teda tady to. Počasí nám vyšlo na jedničku, je krásně teplo, takových možná 22-23. Máme zhruba něco po 10. hodině, ale je to hezký. Teď se tak pořádají vždycky každý rok nějaké hudební festivaly. Samozřejmě u žádné atrakce nesmí chybět cukrárna nebo občerstvení. A tamhle je pokladna hradu. Tady je nějaká dělová bašta, jo, to je ta restaurace. No a tady ještě takový ten pohled na ty hradby. Samozřejmě Verunka. Jdeme dál. Takže si půjdeme koupit lístek. Tady i máte dokonce, že můžete jít i s průvodcem, jo? Tady to máte napsaný. Ale my půjdeme samozřejmě bez průvodce. Tady ještě nějaké informace. Upozornění, když půjdete, tak lze platit pouze v hotovosti, karty asi nepřijímají. Ještě nějaká dobová fotografie. Tady je ten program, kdybyste se na něco chystali, to je co červenec, srpen, září i říjen, tam něco bude.
Ještě, jak je to krásně označeno. To taky nachází obecní úřad a tady uvnitř si koupím lístky, tady i mají magnetky a určitě tady budu mít dřevěnou známečku. Vevnitř nebudu natáčet, pak vám ukážu lístky. Právě jsme si koupili lístky, Verunka vám ukáže. Ano, to máme vstupenky, tady jsem si koupila turistickou známečku a tady ještě magnetka. Ano, a tady, ano, a tady nějaké... máme nějaký text s informacemi. Tady je text, takže vám to také ukážu. Můžete si to když tak stopnout a přečíst. To je něco o historii. Z druhé strany tak něco. Doufám, že to tam uvidíte. No, a to je vlastně všechno. Takže tím pádem tamhle vejdeme dovnitř. Jdeme dál. No, tady jsme uvnitř teda, no. Jo, jako je to krásný, teda opravdu. Ten pohled, jako něco se z toho zachovalo, samozřejmě je to ve stádiu zříceniny, ale... A tamhle sedí paní, která při předloží lístku vás pustí. Tak se vydáváme na okružní cestu. Chtěl jsem vám teda zaspívat takovou legendární písničku, jo. A na okoře cesta jako žádná cesta. La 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 la. Když jdu po té cestě samotné na světě. La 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 la. Tohle asi můžete doplnit o svá slova. Tady samozřejmě Veňka ještě dělá nějaké fotky. Takže zase na konci videa tam něco málo uvidíte. Já teď, jak si vám tady přednesu tu písničku, tak já ji znám trošičku jinak, jo. To jsem se ještě už na základní škole ovšem to tady nelze prezentovat, jo. Co pak? Nějaká kopka. Kopka? Vidíte tady kopku, tak se můžete podívat, jestli tam teda něco bude vidět. Ale máte aspoň důkaz, že opravdu to není moc vysoko. Píšou tady, že první archeologické nálezy se datují už, no ne, jako jenom v tom údolí tady, že tam žili nějací zemědělci už ve 4. tisíciletí před naším letopočtem a jinak tady ten hrad Okoř by měl být z roku 1227. Je zapsaný v listině krále Přemysla Otakara II. Jako součást majetku kláštera svatého Jiří na Pražském hradě. No a potom tady píšou, že držitelem hradu byl František Rokycanský. A to byl nějaký feudální šlechtic. No a ten potom přesídlil právě z Prahy na Okoř tady. No, já už si asi koupil. No a potom ta Okoř byla přestavěna v době gotiky. Gotická přestavba z roku 1494. No potom byli noví majitelé Bořitové z Martinici, upravili hrad na
Renesanční zámek, to je zvláštní. Dobře, takže děkujeme ti za informace o této monumentální zřícenině a jdeme dál. Jinak tento komplex je poměrně rozsáhlý. Jako dá se tady zlíst snad všude, takže pokusím se vám zaznamenat všechno. A tady se také naskýtá takový ten pohled tamhle tím směrem, jak je ta křižovatka, tak tamhle máme auto. Trošku nám tady fouká vítr, doufám, že to bude slyšet. A tady ještě takhle vlastně na ty hradby. No, tak se tady tak dívám. To je hezký, tak se vám ještě ukážu, jak to je nahoře. A co, Vrnko, jak se ti to zatím zamlouvá? Ano, hezké je to. Jako taky se mi to tady jako líbí, jsme tady ještě nebyli od Prahy, to je takový kolik, jako je 20 km nebo možná 30 bráno od centra. A teď se budeme podívat do takové jaké opravené nebo upravené části. To je pěkný teda. Jako, tady to, co vidíte asi nahoře, nejspíš bude nějak doděláváno. Jo. To z toho 14. 15. století rozhodně nebude. Ještě víte, jsem jel sven. Tady jsme se ještě nedívali. Tak on to také ukážu zpoza mě. Tady, takový krásný výhled. Podívejte na to. Tady.
Tam jste jako nejvyšší část, nějaká věž, ale nevím, jestli se tam dá dostat, tam jsme se ještě nekoukali. A tady Brnka vám ukáže, jak fotí. Ano, fotí. Slyšeli jste, takže na konci videa to uvidíte. Jinak ještě tady, když se také podíváte dolů, tak tam jsme si koupili ty lísky, jo, tam se obecní úřad a tamhle se leze dovnitř. Tady zase ten výhled ještě zvětší výšky. No, nejspíš budu vyfocen. To běž tam. Takže teď uvidíte fotku, já to také sdělám tady. Budu vidět, jo. To bude na konci videa zase. Děkuji. No, máme tohle to. Jako začínají se tady trošičku obyvat lidi, ale tak samozřejmě je krásný nedělní den, tak proč ne? Jako jinak jako ty hradby jsou pak pěkný, jako každopádně Pražákům sem určitě doporučuju výlet, jo. Je to vstupný za 100 korun, můžete jít sami, vzít si lísteček, nebo můžete i s průvodcem, ale to tady asi nemá smysl. Ještě takhle, tamhle jsme vlastně přišli, jo, tamhle s tím tunelem. Jdeme se podívat do další části. No, co k tomu říct? Legendární kroky na hradě Okoř. Klasika už. Tady jsou nějaké dveře, Ruka se pokouší zastavit nic, tak můžeš zaťukat. To je taky to ťukadlo. Klepadlo. Nikdo neotvírá. Takže půjdeme zase na další stage. Tady jsme si dívali, jo, to je takový to nižší okýnko. Tady se ještě podíváme do té asi nejnižší části. To je také dali takový prkno, jo. Jako tady jsou nějaký kameny, takový bílý. Je, samozřejmě, že sejdu dolů a ještě vám také natočím vrnku, jak sem schází. Taková šikmá plocha, víš, trošku. No.
A co pak asi bude tady schovanýho? Nějaká solíka. Můžeme podívat dovnitř. No, jsou to takové šikmé schody trošku, ale asi je to pěkný tady docela. No, ale je tady krásně chladno, no. Já vám také si to svítím, vidíš, ono to je zbytečně svítit. Tak já to vypnu. Ale zase vážení diváci, aspoň budete mít z toho nějaký zážitek, no. Jako ty schůdky jsou takový složitý, ale pozor tady. Já vám také si ukazuju, jo, ty vidíte moje kroky, ale už jsem dole. Ale je to teda zajímavý teda. No, a jsme dole. Tady vám ještě ukážu, tady si jako docela vlhko, jo, když si tady šáhnete, tak tady úplně voda z toho kape, jo. Díváte na ty zdi tady, jako, to je trošičku tak vlhko. No to taky ukáže, myslím si, že to vám asi málo který youtuber ukáže. Kdyby bylo výkonnější světlo, uvidíte o toho víc, no ale... Jo, tady máte jako sbírku kamenů ještě dokonce. Ale tady je něco napsanýho. Vidíte to? Ale to pěkný, ale tady je taková ta krásná struktura. Zdi. Tak co, Verunko? Jak se ti to líbí? Tady takové, to máme. Ach, takže jsme se podívali a teď ještě tady půjdeme nahoru. A to vám ukážu zase z jiného pohledu. Tak právě se zase vydáváme nahoru, no. Podívejte na nás. A teda vám řeknu, že ty schody jsou teda zajímavý, jo. Ale jako takhle se nahoru je to daleko lepší než dolů, jo? Tak se aspoň vidím, dolů to bylo takový lepší. No a jsme tady úplně zis. Není vůbec žádný problém, ale opravdu je to strašně velký rozdíl teda. Tam dole bylo takovou docela spíš chladno, bych asi řekl. Typuju možná takový 15-16 stupňů a tady už je určitě přes 20 kousků. A ještě další část.
No, tak jsme se byli podívat na ty poslední části, kam se lze dostat. No, a tady ještě legendární kroky Radka Slavíka na zřícenině okos. No, teď už se trošku zamotal. Ne, že bych měl v sobě nějaký alkohol, to ještě ne. Ale jinak tak nějak musím shrnout, že opravdu je to jakoby strašně pěkný tady. Jako hlavně tady máte prostě absolutní klid, jo, nemusíte se držet nějaký skupiny lidí a tak dále. A jako je to pěkné, no. A Švedinko, takhle ke konci videa, co by si k tomu řekla? No, je to hezké, Radousku. Další posezení. Ještě taková. Jo, tady se dá ještě dolů. Ale to jsem ještě neviděl. A jo, hele, tam je nějaká díra dolů dokonce. Jako trošku to je vítr, ale zase aspoň něco uvidíte. Je. No. No, tady i bylo něco jakoby takový sklepení tady dole, no. Něco asi po údolí země. No. Myslím si, že asi líst dolů dneska nebudu, ale vylezeme tady v té části teda. To byste mohli vidět, já ukážu jako kamzik zase. A máme problém. Podívejte se na to. Tak zase můžeme zpátky, no. Vážení diváci, toto je ze zříceniny hradu Okos vše. Doufám, že se vám video líbilo. Vrnka a já se s váma loučíme a při další akci na viděnou a naslyšenou při pohledu na zachovalé hradby. Ahoj.